slavných únorových dnech 1948 rozdětel pracující z Československa svým jednotným a odhodlaným vystoupením pokusu protiata PUČ! Já bych hala stání soudě, kdybych řekla, že jsem se změnila úplně a že jsem změnila své přesvědčení a že jsem docela jiná. Neber mi srdce, srdce domine. A zatýkání vše? A zatýkání vše!